Takže čau, já jsem Mašna, i tam vás u extrémně krátkého videa a to, že jenom si tady zapalíme vlastně tu svíčku, takže zapáleno. Je to zmrzlý, je divný. Protože tady se moc nestalo, jenom já jsem si vlastně skopal tady kasino, nebo spíš hracíno a teď jako jenom přestavuju, s tím vás nebudu. Vlastně ten čas vám nebudu takhle kazit zbytečně. Takže jenom podstatě zapálení čtvrtý adventní svíčky. A tady se nic nestalo, jenom přibylo několik nových členů, co tady hraje. A ještě bych vás chtěl požádat, abyste dali odběr, protože tady mám takový skočí graf a skoro půlka lidí nemá odběr, takže já bych byl rád, abyste dali odběr. A našel jsem svého koně, bylo docela daleko. A nevím, kde bude stream, možná bude stream někdy dneska, zítra, pozítří, já nevím. Ale zítra už nebude teda, protože zítra mám školu ještě, něco budu dodělávat. A jo, takže to bude všechno. Já se s váma loučím a čau.